V loňském roce začalo s opravdu masivní výstavbou. Je úžasné sledovat, jak kolem vás vznikají nové stezky, určené nejen pro cyklisty, ale i chodce. Stávající cyklostezky se rozšiřují o pruh pro pěší, což je velkým přínosem nejen pro rodiče s kočárkem, ale zejména seniory a handicapované. Ti by se jinak vyjít ven do běžného provozu vůbec neodvážili. Kde není dostatek prostoru pro vybudování cyklostezky, silnice se zúží na jednosměrnou a stezka se postaví v druhém pruhu. Vidím, jak na nových cyklostezkách přibylo spoustu cyklistů i chodců. Moc bych přála všem v České republice, aby měli také možnost bezpečného pohybu, ať už na kole nebo pěšky, ve městě i na venkově.